Ahoj děti, kamarádi, podívejte se, jak je naše lodička z pohádky o Bedínkovi zaprášená. Sice vám ji nemůžeme zahrát naživo, ale alespoň vám pustíme kousíček záznamu z našeho představení. Jo, a Kačka, ta tam bude taky. Jsem zbalená, snad vám všechno, můžeme vyrazit. Pojedeme totiž na Berounku. To je super, pojedeme na Berounku. No. A čím pojedeme? No prostě kanojí, lodičkou. Víš, sedneme do lodičky. No. A budeme pádlovat. Je, Bedínku, budeme pádlovat. No. A kam mám dát ten kufr? No nikam, musíš bez kufru. A kam to všechno dám? Prosím tě, ukáž. Kačko, poslouchej, hele. No. Tak, pádla už máme. Kanoj si půjčíme v půjčovně. Jo. A připrav svaly, budeš je totiž potřebovat. Svaly? Co tím myslíš? Jako rozcvičit? No, skoro, tak jako já jsem myslela spíš rozehřát svaly. Ale krásnou loď, viď? No to máme. Jak ji vlastně budeme říkat? Přece každá loď by měla mít nějaké jméno. To jsem nevěděla, že i lodě mají jména. No, je, víš co? Budeme ji říkat po mé prababičce, jo? A proč zrovna po prababičce? Protože moje prababička měla moc krásné jméno. Jo. Jmenovala se Josefína a říkali Jožinka. Všude klídek a kolem vášky, pluješ dál i přes překážky, pádluješ a prout tě unáší. Tak pluj, já vím, tak pluj, s ním či tím, tak pluj, vždyť já vím, tak už pluj. Sušenku a rozteklo čokoládičku, na, ať máš energii. Bedínku, chceš sušenku nebo čokoládičku, co? Víš co? Můj Bedínek má nejradši oříškovou čokoládičku. Na. No tak to je mi teda vážně jedno, víš? Teda děti, nikdy by mě nenapadlo, že medvědi mají rádi oříškovou čokoládičku. Obzvlášť ty plyšový. Můj Bedínek ano. Víš, Bedínku. Tak pluj. Já vím. Tak pluj. S ním či bdím. Tak pluj. Vždyť já vím, tak už pluj. Tak pluj. Já vím. Tak pluj. S ním či bdím. Tak pluj. Vždyť já vím, tak už pádluj. No to zdravíš. Ale prosím tě, tamhle vodáky předjíždějí nás. Jú, ty jsou hustý, no počkej, tak to se musíme upravit. Gabčo, chceš taky rtěnku? Prosím tě, na co rtěnku, Kačko, když jsme na vodě. To nevadí, já si dám už klidně i studený. Jo, no tak já taky. A chceš kečup? Nebo maščici? Co? Prosím tě, ty tady snad máš celou sámošku, ne? Tak počkej, já bych si dala dneska kečup. Tak no, tak no. Tak, děkuju. Gabču? Ano? Slyšíš to, co já? No jo, to je večerka. Tady je asi někde poblíž dětský tábor, děti jdou spát. Když já jsem jezdívala na tábor jako malá holka, zpívali jsme u táboráku a večer chodili na bojovku. Já slyšet? A chodíme jako komáři na místě. Pořádně vyceníme zuby. Krčíme nosy. To jsou komáři, viď? Všechny potom pošípeme. Kamarádi, příště se můžete těšit na celou písničku Komáři u vody. Mějte se. Zatím ahoj.